děti. Poznáš, co to je? Okay, Rákus. Rákus. To je puškvorec. Tak to je možný. No to není možný, to je jistý. Puškvorec, čili akorum, neboli prskořen. Původem z jižní Číny, u nás dneska celkem běžný, a to jenom proto, že ho sem zavlekli Tataři. Jo. Oni totiž pomocí puškvorce zkoušeli, jestli je voda pitná. A jak? No jak? Napřed přijeli hlídky, vyzvěrači, že jo, ty do vody naházeli puškvorec, pár dní počkali a když vyhnal kořeny, tak to pro ně byl důkaz, že voda je zdravá. A potom mohli přitáhnout ty hordy a začít vraždit. A proto se taky puškvorci říkalo tatarská tráva. A co s tím budeš dělat ty? Ježišmarja, tak mám radost, že tady aspoň něco zeleného roste. A kdy jsi vůbec přišel? Že jsi mě ani neprobudil. Nějak po půlnoci. Doufám, že ti to nevadí. No co by mi vadilo, jenom se ptám. Co tady děláte? Jistě, já jsem se zlákol. Potřebujem tu nechat takovou brožurku. Ježíš, přichází, odcházíte. Naschle. Tak ju tu můžem nechat? Komu? Otcovi. To je nějaký novej trik. Pozrite, já vás naozaj nechcem otravovat. Já bychom se iba opláchol. Nechám tu brožurku a vypadnem. Hele, nejste vy náhodou Robert? Hele, zásah. Máš hlad? Nemám hlad. Je to prosím tě, že nemáš hlad. Máš fuk, ne? No já to fuk mám, ale ty bys měl jíst. Pojď sem jet včera. A co? Karbanátek. Kupovaný, že jo? Udělal jsem si. Jo. No to je ale náhoda, já zrovna dělám taky karbanátky. No tak hold, budeš mít zase karbanátek. Jak je děláš? Tak, já vím. Ty tam dáváš i ten kopr, že jo? No jistě, no kopr. Jo. Náhodou je to docela dobrý. Pak to jenom obalím v mouce a rovnou smažím. Strouhanku nedáváš? No, to ale de facto potom není žádnej karbanátek, když to děláš jenom z hovězího. Představ si, že se nám nedávno v zoologické zahradě ztratil orangutan. Fakt. Tak jsme zahájili pátrání, prohledali jsme každý kout, každý křoví, dokonce u mě v laborce prolezli skříně, nikde nic. Ředitel volal policii, ty ho samozřejmě poslali do háje, tak jsme pátrali dál. A až asi po třech dnech si, tak jsme byli všichni zoufali, si nějaký Tonda senior, co u opic připravuje žrádlo, vzpomněl, že když si před dvěma dny odskočil, takže nechal na stole stát otevřenou litrovku vína. Co děláš? Co bych dělal? Vy to můžeme vyhodit. A ty s tím neděláš. Prosím tě. Všecko je to jenom uhlík, vodík, kyslík a dusík. Už 2 miliardy let. Jak dopad? Kdo? Jo, ten orangutan. Představ si, že byl zalezlej ve sklepě pod hromadou dřevitý vlny a spokojeně spal. Tak ho probudili, vzali mu krev a on měl chudák skoro 2 promile. Rozprával vám o mně? Právě, že nevyprávil.
Uvedení do Zenu. A vy chcete být uvedený do Zenu? No, chcel jsem kdysi dávno. Povedlo se. No, povedlo. Teď vidíte. Co se vám vlastně stalo? Zláva to do mě napakoval nějaký magor. Tak jsem to strhol a přišel jsem rovno v priekope na kope hliny. Ale mašině se nic nestalo, tak je to v pohodě. Vy jste pilot? No, pilot až kozmonaut. Priletěl jsem rovno z Martina. Jasně. Co děláš? No teď to fakt můžem vyhodit. Ale co bys furt vyhazoval? Je ti tam krev. Moje krev, jako máš ty. Ta ti neublíží. Minule jsi mimochodem tvrdil, že to byl šimpanz. Jaký šimpanz? Vykládal se, jak nějaká bába volala policajty, že na střeše protějšího domu tančí ožralý chlap. No. A že když přijeli, tak zjistili, že je to šimpanz. No to se stalo, a co jako? Tak se vám prosím tě může stát, že vám ze zrovisky uteče šimpanz a vyleze na střechu. Na světě se může stát cokoliv. Věci se bez vysvětlení ztrácejí, zase objevují. Zvířata taky. I lidi. Škrabí noha. Ten přichází v noci a voškrabuje dítěti, který nespí, nohy. A chceš slyšet o krupírovi? To dělá krupír. Nic. Ten se jenom občas ukáže. Místo ksichtu má černý bráto a místo prstů rezavý kramen. Víš co, počkej tady chvilku. Já hned přijdu. Jo? Řekl jsme, že se hned vrátíš. Nežeš. To si teda nepamatuje. To teď mám před očima, jak tam dřepím a jak mi bouchá srdce. Půl hodiny jsem tam na tebe čekal. A já byl kde? To jsem taky nevěděl. Přišlo mi divný, že se přede mnou schováváš. No tak mě možná zajímalo, jak si poradíš s nepříznivou situací. Byť, co to je vlastně inteligence? Schopnost člověka přizpůsobit se neznámým podmínkám. No, tak to ti dodatečně pěkně děkuju. Protože já se strachy málem podělal. Ty jsi mi předtím na tom posedu vykládal historky o strašidlech. O škrabinoze a o krupírovi. No vidíš, co dělá Marta? Co to je za otázku, prosím tě? Snažím se komunikovat. Jseš s ní nebo nejseš? Jsem s ní už 5 let. A doufám, že ji nezahýbáš. Marta je první, který nezahýbám. A Marta nechce mít děti? Lepší jsou na sádle. Dobré, no tak já teda pojedem. Tak nashledanou. Co, máte nějaký problém s tím počítačem? No mám, dost velký. A co konkrétně? Psala jsem, ale jenom mi zmizel veškerý text. Místo něj tam mám tohle. Ukáž ti. Ty kokso. Paráda. A čo se vám na tomto nepáčí? Mně se to nemůže líbit. Musím dodělat práci, která měla být hotová už předevčírem. Jste stěhovali nějaké fonty, že? Fonty potřebují k práci. Čo je to za prácu? Jak se teda nepýtám moc skoro. Teď zrovna píšu nějaký finský granty. Aha. No ale toto není po finsky. Tohle je vrchol šílenství. 6 týdnů práce totálně v řiti. Hej,
Jste si jistý, že víte, co děláte? Doufám. Tak to jsem hnedka klidnější. Doufání je základ všetkého. Zvlášť, když máte ty základy Zenu, co? Vy sbíráte ufiknuté chlapčenské prsty? To mám pro případ, že byste byl ten typ, co se neudrží, když vidí holčičí. To jsem robil, keď jsem byl mladý. Teďko jste starý, jo? Připadám si tak. Takže sama nebojte. Vás já se nebojím. Tím jsem vás klidně mohla... Hej! Kdybyste nebyl Robert. A víte, co jsem měl celý čas při sebe, já? Ne. Bagetu. Tím jsem vás mohl pokojně... Nakrmit. No, tak já to radši dorobím. No, to se ani nemůžem divit, když to mám na hube jako na nástěnke. No vidíš, jak ti chutnají. Teda dneska jsou lidi rozežraný, že to dál nejde. To já si pamatuju, že tvoje matka ta dělala furt jenom kuřata a kuřata. No jo, no kuřata, ale furt připálený a připálený. Já se nepamatuju, že by bylo jiný kuře než připálený. Ty si nevemeš? No to já nemůžu, prosím tě, s mojí dietou, ty jsou pro tebe. No tak připálený, když ona byla furt zamýšlená, jenomže co já bych dneska dal za kuře na másle? Tak ono, otroci ve starém Egyptě, co dělali na stavbě pyramidy, na tom byli ještě hůř. Ty nejedli nic jiného než prosný, placky, cibul a pivo. A dál na východ jsou lidi ještě míň nároční. V Indii existuje tisíce let pronásledovaná, ale dodneška čilá sekta Šavanádinu. A ty Šavanádinové se tajně zdržují na březích Gangy, poblíž pohřebišť. To jsem zvědav, jaký hnus z tebe zas vyleze. No, nic originálního. Zkrátka a dobře se živějí lidským masem, který se po pohřbu hází do vody. Chytají si to po proudu a jedí to. Ono je to vlastně už upečený, jenomže dost často taky zkažený a schnilý, což oni si libujou, protože to dělají z náboženských důvodů. A když jsou důvody náboženský, tak žádnej hnus není dost velký. No, tak to bych se k ním mohl taky dát. Já nespím nic jiného než maso vařený a pečený bez tuku. Já znal jistýho kukačku z Letňa a ten tak dlouho toužil ochutnat lidský maso, až se mu to povedlo. Říkej. On je doktor? Není, ale měl kamaráda doktora. Jednou se vyhecovali, že si udělají člověka. Jak se jí to stalo? Zrazil jí nákladák. Tak to upečem. To ne. Já bych udělal ragu. Máma měla takový skvělý recept. Co? Ragu dobrý. Tak dáme ragu, ne? To je jako ve špitále, co, doktore? Potom to naložíme. Jasně, naložit. Nový koření, pepř, paprika. Popkovej list. Jo, vidíš, to tam taky máma dávala. Jo. Já pak udělám ten lák. Lák dobrý, na podlití. A my si dáme panáčka na podlití. Jak to tak přesně víš? Snad si u toho pro Krista nebyl. Nebyl. Dej tam kopr. Jdu v prdele s koprem. To veš. Tak to. Už to je? Ještě to není. Tak tam dej lák. Jaký mák? Lák. Chutnal jí? Prej moc.
Co je? Nic. A co ten tvůj Bukačka, co s ním je? Co by, on se pak z toho trošku jakoby zbláznil. Nechal školu, opustil holku, pak přestal chodit k řezníkovi. Nakonec se z něj stal vegetarián. Moc hezký. Letectví pořád kupuješ? Ale jo, kupuju, ale už jenom tak ze zvyku. I když občas tam něco pěknýho je. Třeba loni vyšla monografie KI-44 šoky. No jo, ty jsi měl vždycky rád ošklivý letadla. No tak počkej, KI-44 šoky, to přece není ošklivý letadlo. No to je možný, ale ty jsi měl vždycky rád ošklivý letadlo. A nejradši ze všech jsi měl rád Sparviero. No tak Sparviero, no to jo. Mně se líbilo, že je takový nahrbený, jak starý žebrák, že má ty tři vrtule, že celkově je takový naivní, to jo, to mě bavilo. Ale. Tak ono to Sparviero nebylo špatný letadlo. Bylo trošku podmotorované, jako všechny italiánské letadla. Ale jako torpédový se vyplatilo docela dobře. Tak ono už i Pipistrel na svou dobu bylo vydařené letadlo. Víš vůbec, co to je Pipistrelo? No? Vím. Netopír. Netopír. Co se zasmračíš? A protože furt musíš poučovat. Já že poučuju. No furt! A jak se to prosím tě projevuje? Každou větu končíš nebo začínáš tím, že něco vysvětluješ. No tak je to hold asi nějak můj způsob. Jenomže co je to potom za dialog? Ale dialog je iluze, všichni lidi na světě se snaží mluvit jenom pořád o tom svým. No tak tím si nejsem tak jistý. Protože nejseš úplně dospělej. Ty tohle mi říkáš už 30 let. Taky je to 30 let pravda. Poslyš, a co ty tvoje hemeroidy? Nedávno jsem byl u doktorky, kvůli žaludku. Špatný žaludek máš po mně. Já měl od jak živa náběh na vřevy. Paní doktorko, já skočím do laborky, ano? Mm-hmm. Dobrý den, já jsem Srček. Dobrý den. Co vás trápí? Mě jsem poslal Jirka Filek. Teda on je mrtvej, tak nevím, jestli je vhodný se na něj odvolávat. Tak se posaďte. Jste Jiřího znal? To byl moc milý člověk. Bohužel už jsme ho nedokázali zachránit. On to asi nějak zanedbal, co? Tak zanedbal. To se tak nedá říct. To byla tak rychlá metastáza, že když jsme ho otevřeli, tak on v podstatě neměl střeva. No co je zas? Dobrý. No počkej, jak neměl střeva? Prý ho otevřeli a v břiše to měl, jako by mu tam někdo nalil kyselinu. Jenom kaše. Tohle ti řekne doktorka, moc pěkný. A co je teda s tebou? No nic zvláštního. Nacpala mi takovou troubel až do žaludku a mě vyhrkly slzy jako králíkovi. Zjistila akorát, že mám nějakou výduť nebo co. Výduť? Hernii. Jakou hernii? Hiátovou. No hiátovou, jakou přesně? Axiální nebo jakou? Nevím. Já to nechápu, ty jdeš k doktorovi, ani se pořádně nezeptáš, co ti je. A bereš na to něco? Prášky. Jaký? Nevím. Já to nechápu, ty ani nevíš, jaký bereš prášky? Hrdech, tati, nejsme u doktora, já ti to vyprávím kvůli něčemu úplně jinému. Tohle je přece důležitý. No, totiž ještě... Co? Ještě něco vás trápí? Taky mám hemeroidy. A hemeroidy to už není žádný problém, pane Cvrček. To my tady provádíme ambulantně. Vám to podvážíme a časem vám to odpadne samo. Tak si mi ukažte. Jakože hned? No hned. Aha. Tak tohle to vám samo neodpadne. Jak dlouho to máte, pane Cvrček? 20 let. 20 let. Tak to budeme muset odstranit chirurgicky. A čím dřív, tím líp. Thank you.
Teda pane Cvrček. A mě se v ten moment tak příšerně a hrozně postavilo péru, jako už dlouho ne. To zas byla blamáš. Ale kormorán. No jo. Tak to ti docela závidím. To mě by mohla klepat, na co bych chtěla. No a co teda, půjdeš na tu operaci? Nevím. No jak nevím? Na něčem jste se přece dohodli. No půjdu, no. A bolí tě to, když jdeš na to, když... To ti musíš se k tomu pořád vracet. No tak mi odpověď a bude klid, ne? Nebolí. No. A krvácí to? Nekrvácí. No jak nekrvácí? Před chvíli jsi říkal, že krvácí. No co je? Tady jde o zdraví, ne? Občas jo. Co občas jo? Občas to krvácí a nech už ty nemoci. Já když ležel ve špitále s nohou, tak jsem se naopak snažil myslet na úplně jiný věci než na nemoci. To mě ošetřoval jistý doktor Izmalčova, ten se s ním panečku nesral. Dobrý den. Dobrý den. Tak co, pane Cvrček? Co ta vaše noha? Ta půjde na amputaci, víte to? No to snad ne. Ale ano. Ne. On měl černou patici až k očím. To je jejich národní účest, že jo? Čí národní účest? To on byl Bulhár. To jsem neřekl. A jinak vyloženě sympatický chlap. Až na to, že mi hned za dva dny řekl. Tak. A shledanou, pane Cvrček. Na shledanou. Tak vám ta nocha vydržela. To jste rád. Ještě, že jsme to rozechmeli. Teď ji budete mazat, šetřit se, málo chodit a já vám přeju, aby vám fungovala ještě aspoň 2 roky. 2 roky? A co pak? Pak už budeme sezat. Pravda, kolego? To umíme. No a furt chodíš? A furt chodím. Nešetřím se, pajdám a noha drží. 8 let! Pak běž doktoru. Tak pozrite, všetky fonty máte označené bodkou. Teraz si to stačí označiť, rozkliknete a bang, zmena späť. Nádhera. No? Děkuju. Jsi šel šikovnej. No ale toto tiež nie je po fínsky. Ne, tohle je takovej hloupej humor z pošty. Ale tohle, jo, to je nevyžádaný IQ test, který přišel jako obveselení. A? 124. Puh. A k mýmu skore byl komentář, že jsem word warrior. Takže si myslím, že jsem většinu matematických i logických otázek měla úplně špatně. Píšu tu, že za $13 si můžeš objednat podrobný několikostránkový opis svojej osobnosti. Takže je jasné, že aj kebyže máš menej než 70, tak... No, tak ti nenapíšou, že seš kretén, ale special knowledge master. Nechceš si to taky zkusit? Ne, ne, ne. Hoci teda posledný test, čo som si robil, dopadol celkom v pohode. No ale to som bol úplne najebaný. Mal zo sebe takých 8 panákov. No a neznamená to, že kdyby se v sobě neměl, tak by to dopadlo mnohem líp? Neznamená. Na druhý deň som si ten test robil za 3-2 a dopadol som ako Jožo stehelne. Já bych hlavně chtěl, aby si s ní už zůstal. Co ty s tím pořád máš dneska? No tak chci, aby ses měl dobře, no. Nemám se zle. No to je pravda, mýval ses hůř. Když si tak vzpomenu na všechny ty ženský, se kterýma jsi žil, to Marta je proti ním hotová, vyhrál v loterii. Není hloupá, není hysterka, že? Když to ta Kamila, ta přece byla příšerná. To nemyslíš vážně? Jsi chudák, jdi do hajzlu. Tak mě nechat ti to vysvětlit. Nech mě. O Margot, nebo jak se říkala, nemluvě. Co čumíš? Nebo ta Ester, afektovaná. No ta byla aspoň hodná. Nebyla? Ach.
Ale víš, já mám, abych pravdu řekl, celý život shodný ženských strach. Proč? Protože vím, že si s nima dřív nebo později nebudu mít co říct. Poněvadž právě jenom ty mrchy v sobě mají to živý kouzlo. Jo, jo. To já v Lázních jsem potkal jednu takovou. Vlasy měla jako Sofia Loren. Nevypadala špatně a úplně nepokrytě na mě mrkala. Je to tady volné, prosím vás? Ano, jistě, prosím. Já jsem doktor Zvrček. Těší mě. A ona se hned začala svěřovat. Já už jsem skoro 9 let vdova, víte? A někdy se mi chce úplně plakat, když si pomyslím, že neexistuje mužský, se kterým bych si mohla popovídat jako člověk s člověkem. Rozumíte, jenom tak? To ovšem trochu přeháníte. Ale tím jsem samozřejmě nemyslela vás, pane doktore. Jste doktor? No jistě. Jenomže jsem jí nestačil říct, že jsem sice doktor, ale přírodních věd. Můj názor je, že chlapi myslí v podstatě jenom na kořist. Vy si to nemyslíte? Já teď myslím na to, že si dám nějakou dobrou večeři. K tomu si dáme šampaňské. Doufám, že nejste proti. Nějaký dobrý salát. Ale kde pak? Já jsem citlivá na žaludek a oni tam dávají místo citronu ocet. Nakonec se mi teda přesvědčil, že půjdeme k ní. Tvrdila, že udělá pro vás. Prosím tě, nemluv o tom, aspoň o tom nemluv. A co je zás? Děti. Profesionálně teda nikdy netancovala, protože manžel si to lepšel. Ale pro vás ještě udělám. A hvězdu umíte? My hvězdu. Tak já to teda zkusím. Ty jste ten doktor. A to už jsem mazal pryč a radši jsem přespal na nádraží. No nic. To. Když já hlavně chci, abys ti už zůstal s tou Martou. Doufám, že ji nezahejbáš. Jsem tvůj otec, tak chci, abys v životě nedělal takový blbosti, jaký jsem dělal já. Když s hrůzou vidím, že seš hol celý po mně. Teď nejseš přece na světě jenom kvůli sobě. Ne, a kvůli čemu? Ježišmarja. No snad kvůli reprodukci. Já teda nějakou přehnanou chutí reprodukovat ty svoje geny netrpím. I když jednou mi to teda ujelo, to je fakt. Jak ujelo? Co? No počkej, dívej se mi do očí. A pravdu. Já to vím taky teprve rok. Dobře. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji. Prosím tebe, zapomněl jsem si brejle, byl bys tak hodný. Jasně. Je tady guláš? Koláč? Guláš. Ne, guláš si nedám. Dal? Řízek s bramborem? Ježišmarja, to by si mohl rovnou lehnout do rakve. Segedín, pak nějaká džulbastia. Džulbastia, co to je za blbost? Já to jsem nenapsal, prostě džulbastia. Ne. Č-
Čertová kapsa. Co to? Čertová kapsa. No promiň, špatně slyším, no. Ale tady je napsáno čertová kapsa, já čtu čertová kapsa. Akorát si to asi nedáš, viď? No proč bych si měl dávat čertovou kapsu? Ty víš, co to je? Nevím, už prostě čertová kapsa. No. Ty seš, poslouchej, ještě větší cholerik než můj otec. Taky nesnášel, když se ho kdokoliv na cokoliv zeptal. Pak je tu file. File, file. A to už tam nenapíšu, jaký file. Jaký file? No file z ryby. Ale z jaký ryby? Vím já, co to je za rybu? To může být aljašská treska, nebo mořský bokoun. Může to být štikozubec, neboli hejk, merlucius merlucius. A nebo to taky může být vlkouš, anglicky catfish, anarychus lupus. No. No nic, tohle asi bude stresky, obecný nebo skvrnitý. To asi jo. Nesmíš se na mě zlobit, já prostě potřebuju vědět, co jím. Když to vím, tak s ním v podstatě všecko. Akorát ze šprotu a ze sardinek vyndávám kostřičky, což někomu může připadat směšný. A nejím brzlík, jinak s ním všecko. Tak už se nerozčiluj. Já se nerozčiluju, já to jenom beru tak, jak to je napsané. Na, ochutneš. Tati. Nedělej fóry. No. Děkuju. Tati, já se asi odskočím, jo? Čau, chlape. Zdar. Kdo to je? To? Otec. Spolu chodíte na pivko, jo? No. Jak často? Tak jednou ve tři neděle. S fotrem, jo? No co? Nic. Spolu normálně kecáte, jo? O ženských se bavíte. Klidně, taky někdy o ženských. Hele, mohl bych si k vám na chvíli přesednout? My už asi půjdem. Jenom na chvilku, čekám tady na Jirku Sisla. Ulichu jindy, jo? Tak ne, no. A fakt fotr, jo? Jo. Ať už je otázka věcí jakákoliv, rozhodně je velice složitá. A nebo je-li naopak velice jednoduchá, pak je to taková jednoduchost, kterou nejsme z toho viděli. No promiň, to ti vypadlo z kapsy u bundy. To je nějaká nová filozofie, nebo co? Já tuhle vysokou literaturu nikdy neměl rád. Já taky ne. Ale někdy je to jediná možnost, jak nebejt sám. Nepopojdem trochu? A popojdem. Fajn. Zaplatíme. Skočím jenom něco nakoupit, jo? Jo. Ty ale přece nejseš sám. Ty taky ne. No. Já už se o to musím dost snažit, abych nebyl. A ty myslíš, že já ne? Doufám, že tobě to jde ještě samo. A bylo to dětní? Co, to file? Ne. Ale bylo dobrý. Poslyš? A nemáš mi něco vysvětlit? Klidně, ale není to na dlouhý vysvětlování. A neposadíme se na to? Ono, i když teda sedět tady, to je jako být na procházce. Akorát, že u toho nemusíš hýbat nohama. Stejně mě dnes nějak bolí. Tady třeba? No. Lidi pro pivo. Tati, promiň, já si musím odskočit zavolat.
No jistě, běž, běž. I když teda já v životě nikdy neměl nic, o čem bych nemohl před svým otcem mluvit do telefonu. Kde jsi byl, prosím tě? Čekala jsem na tebe do 3 do rána. Já do noci makal, tak jsem přespal u tatíka, abych tě nerušil. My jsme měli stejně domluvenou tu procházku dneska. Nechtěl jsi mě rušit, tak to seš hodnej. Ale vidět bychom se někdy mohli, ne? Jo, a na tamto nikoho nemám. Furt se snažím, ale všichni jsou v trapu, když je potřebuješ. Na co nikoho nemáš? No na ten komp, jak jsi mi volala, aby ti dal někdo dokupy. To už se řeší. Co se řeší? No to, o čem se bavíme, se řeší. Nezařídil jsi to ty, tak se to zařídilo jinak, jako vždycky. Já se nechci hádat. Počkej, a kdo to jako řeší, nebo co? No někdo se tu stavil. A kdo? Někdo, kdo tady hledal tebe a byl tak hodný a podíval se mi na počítač, no. Jo, no tak to bude Sičák, není to on? Nevypadá tak. Hele, Sičáka k počítači vůbec nepouštěj. Uvař mu kafe, zeptej se, jaký má problémy se svým egem a pak ho normálně vyhoď. Když on je docela vtipnej. Cože, Sičák vtipnej? Ten byl vtipnej akorát jednou, když od volantu vylít rovnou pod kola kamionu. Ha, ha, ha. A jak se má tvůj táta? No, tatíka děsně bolej nohy, dal si přemaštěný file, teď to splachuje pivkem. Pak se ještě půjdem trošku projít k Vltavě. Tak už děj, ať tam nesedí sám. No, tak jo, tak já jdu. Sičákovi uvař kafe a pak ho vyhoď. Jo, a večer přijdu brzo, uděláme si papu, ňuňu a vezmeme si medvídka do postele, jo? Tak ale přijď brzo, jo? Přijdu, jak to půjde. Tak jo, tak ahoj. Bixt, lambda, lomeno, 3x, závorka, gixt, co to je? To je Riemann Christoffelův tenzor pro poloměr vesmíru. Aha. No a co já s tím? Ty nic, ty se hezky napij a povídej. No, povídej. Zkrátka dobře. Na vojně jsem chodil s jednou takovou Táňou. Jo, ty myslíš takovou tu malinkou, jak se furt česala? S takovýma drobnýma ručičkama, tu Zuzanu. S Táňou? Říkám s Táňou na vojně. A jo, ty myslíš nosatou s předkusem? Ne, tohle byla Slovenka, tu si myslím nikdy neviděl. Prostě přišla za mnou, že je v tom. Ale ne se mnou. Že mě snad má jako pořád ráda. To skončilo, ale myslím, že ne kvůli tomu dítěti. Tak já jsem jí zahýbal. To bylo na vojně a ona byla starší než já. Ostatně myslím, že ona do toho měla taky nějaký chlapíky. Pro Krista, pan. Honzo. Ahoj. Táňo. Ty jsi vůbec nezměnila, Táňo. Ani ty. Kuře s mandlemi. Já ti musím něco povedať. Ten chlapec je tvoj. Já jsem ti to zatajila, lebo jsem ti nechcela robiť problémy a hlavně nie sebe. Pamätáš, aký si bol? Nezodpovedný. Blbec, čo? Takže ja si myslím, že by to asi nedopadlo. Tomián, you guys on Talama? Hi, my all. It's a fucking tragedy in this city. No, když už jsi mi to takhle pěkně řekla, můžu tě taky o něco poprosit?
kdybych ho mohl aspoň jednou jedinkrát v životě vidět. No, to je jasné, len prosím tě, nehovor mu, že jsi jeho otec. Hej? To jí celkem chápu. Tak jsem se sebral a jel za ní do Martina. Rovnou na návštěvu? Ne, na návštěvu to zrovna ne. Ona tam, ta Táňa, každý pátek se dává v kavárně na náměstí. A ten kluk si k ní přijde pro 200, když jde ze zkoušky kapely. No, poněvadž potřebuje udělat dojem, že jo, na holky. Aby měl na pivo, na kino. Ty, nehněvaj se, on už asi teraz nepřijde. To se už dlouho nestalo, aby vynechal. No, máš smolu. Co naděláš? Aspoň jsme zase po letech pokecali, ne? No, rada jsem tě viděla. Čau. Ahoj. Já mohl by si občas aspoň chodit po městě oblečený jako člověk? A já vím, nemohl. To by nebyl ten správný protest. Bylo by ťažké pre teba mi odpovedať. Počuješ ma? Počujem. No tak prečo mi neodpovieš? Mami, skráť to. Tak ja vás aspoň predstavím, nie? Toto je pán Cvrček. Promiň. A mama mi klasicky nič nepovedala. A ja tam naraz stojím jako úplný mágor a pozerám na svoje staršie ja. A to starší já na mě mrká a je jasné, že tomu do této chvíle neveril. Ale keď ma uviděl, tak uveril. A potom, asi jako byl nervózní, alebo čo, on vyprskol to presko, které pil, máme rovno na gate. Keby len tušil, jak matka nenávidí, keď si někdo nevie na úrovni vypiť kávu. A tak jsem šel preč. Ani si to vyžeru oni dva spolu. Si aspoň sadni. Čo? Nikdy jsem si nesadal, tak prečo by som si mal sadat teraz? Tak aspoň si mohl něco povedať. Já? A čo ty? On? A my prosím tě, čakají ma chalani. Čau. Čau. Hotovo. A bolí to? Co? No, když jdeš na velkou. Nebolí, už jsem ti to říkal. A krvácí to? Nekrvácí. No, nediv se, že se ptám. Jsou případy, kdy se s tím celou dobu lautr nic nedělá, najednou je pak pozdě. A mně na tobě záleží. To snad víš. Takže prosím tě, to je pravda. Nerozčiluj se zas. A viděl co potom ještě? Jo. No a co? Ahoj. Bang, šupa mezi oči. Pozeral jsem se na samého sebe, jak budem vyzerať o 15-20 rokov. Olisale vlásky, brucho. Já jsem si myslel, že se tam zložím rovno na zem. No. Hovoril jsem s mamou, ne? A ona mi to povedala. A vlastně ani nemusela, že? Mně to bylo hned jasné, když jsem tě viděl. No, mně taky. Čau. Čau. A když jsem slyšel ten jeho hlas, začal jsem mít neodbytný pocit, že jsem se ocknul v nějaký časový pasti. A že mluvím sám se sebou. A potom jsem si všiml, že aj on je zo mňa rovnako vytrasený, jako je z něho. A to mi dalo křídla. Křídla, jo. No. Nechcem tě s tím zase nějako jako otravovat.
Neotravuješ. Prosto. Stále sa schádzam a rozchádzam s jednou babou. Počkaj, keby som ťa mal nudiť, tak mi to povedz, ja prestanem. Ja som toho plný proste a potrebujem tať von. Jestli seš plný, tak to vyndej. No. A neruším ťa od roboty? Ne, ja som stejne hral takovou stupidní kravinu. A? Ešte mi to zamrzlo. Rýchla mašina. Taky mne živí. A čo robíš? Jaké designy? Grafiku. Umenie. To ani ne, spíš takový lesklý letáky. Mm. A co ta holka? Ale. Asi je to kráva. No. Ale mne sa páči. Všetci mi hovoria, že je blbá. No. A u nás je blbá je. No. Niektoré blbé baby majú svoje čaro, že? No tak si to zober. Raz za mnou príde, že ma síce má rada, ale že má rada aj nejakú Ingrid, ktorá sa mi bude teraz bývať. O týždeň zmena. Mňa už nemá rada, ale že má rada nejakého černocha, ktorý hrá na bonga. A o týždeň zase zmena. Zas mňa má rada, ale že by som mal začať študovať. No vidíš to, ona nebude úplne blbá. No a potom som to bol ešte niekoľkokrát. Vlastne prvýkrát som to zvonil kvôli tomu, že som riešil kačicu. Kačicu? Jedna kamoška. No. Hm. No a poradil ti? Povedal, že ženská, ktorá tlačí na pílu, keď o nič nejde, až o niečo pôjde, tak si rovno vezme cirkulárku. Takže ak tlačí na pílu, ťahaj od nej preč. Fakt. No to mi povedal. A jak ona, prosím tě, tlačila na pilu? Strašne. Třeba to dělala, protože o tebe nechtěla přijít. Igor má rád Evo, a Eva je hodně, a tak preto Igor stále smutný je. Jen se nedělej. Kdybys byl takový bombardák, tak nezvoníš na táto, aby tě poradil. Precizná námětka, 100 bodů. Dík za ten počítač, hele, ještě jednu. Já mám dneska den takový plný otázek. Můžu ještě? Na tvé otázky je radost odpovědať. Cože máš napsáno na tom čele? Nebo máš pocit, že tam máš? No, jak jsi říkal nad tím počítačem. No, že každý asi hneď vidí, kdo zhruba som. A kdo zhruba jsi? Idiot. Zhruba. Ops! Tieto sú drsné. Sa nedajú len tak. Mám kamoša, ktorý tú hru prešiel za 4 hodiny. Celú, od začiatku do konca. No to si deláš, prdel, ja to hrám mesiac a sem v púlce. To ide o to najsi skratky. Počuj. Nemáš niečo jesť? Tak to je mi jasný. Co ako? Chtěl peníze. Nechtěl? Ale vůbec ne, proč by měl chtít peníze? Protože bys mi to jinak nevykládal. S tebou se vůbec nedá mluvit, já tě chci pobavit. No tak mě pobav a nerozčiluj se furt. Co teda chtěl? To měl hlad. A já, který jsem nikdy nikoho nepoučoval. Nežer to studený, víš, co všechno do toho dávaj. A dej si to na talíř, tamhle máš talíř. Tamhle ti ukazuju, je talíř, dej si to na talíř, nežer to z toho papíru. A máš tomu rád hořčici nebo kečup? Já si dávám tatarku, kdyby si chtěl tatarku, můžeš mít tatarku. No, on je taky studený. To byl s tebe jenom nervózní. No a co to s tebou udělalo? Čo? Ten párok? Ten byl lahvotkový. Spišský. Vidět tátu. No. Ten byl těž lahvotkový. No jo, a co s tím teď budeš dělat dál? Zatím jsme spolu byli párkrát na pivu a vypadá to, že v tom nejspíš budeme pokračovat. A Marta o tom ví? Neví, tak teď o nic nejde. On je dospělý a já taky. A jak se jmenuje? Robert. Aha. No nakonec je to tvůj život, ale o děti by se měl člověk postarat. To snad víš. A jak asi, když to vím teprve rok?
Nechceš třeba kafe? Jsem hrozná tady žvaním. Nic ti nenabídnu. Ani tu muziku nepustím. Je to mám něco napálené, pustím to. Teda, jestli to není zóna A. Je to zóna A. Tak to pardon, to byl takový vtip jenom. On do mě tis. Tak to pust? No nepustím. Pust to? Nepustím. To je tvoje kapela? Nie je. Jo, je to tvoje kapela. Je. Ako víš, že hrám v kapele? To poznám. Na co hraješ? Mučím basu. 4 roky. Bezva. Kde a kde? Půjdu na koncert. Nikde a nikdy. Jak to? Mám ti to asi nějaké blbé, alebo čo? Vylízt před lidi. My se normálně hanbíme. Ne? Si hráme sami pre seba. Yeah. Já mluvím obecně. Já jsem nakonec rád, že jsi po mně a ne po svojí matce. To byla naprostá puritánka. Tu se musel přivopít, aby na sebe nechala šáhnout. Před svatbou jsme šoustali snad jenom 3x. Ostatně z toho 3. případu pocházíš ty. Já měl tvoji mámu rád, o to nic, jenže nebylo to lehký, nebylo. Já jsem jí měl taky rád, každopádně jsem se o to aspoň snažil. V kterém roce ona umřela? 93. Mně se pak pořád dokola vracela jedna taková podivná věc. Sedím v našem obýváku a dívám se na matku, která stojí u okna a kouří. A zjistil jsem, že vůbec, ale vůbec nic necítím. Ani lítost, ani soucit, ani vztek, nic. Prostě vůbec žádnej druh blízkosti. Proč já jsem musel narodit zrovna do takovýhle pouště? Pouště? No. A když si pak chci odklepnout popel? Tam ne. Ten jsem před chvíli měl. Vem si ten popelník z kuchyně. A já na ní koukám a zkouším cítit cokoliv lidskýho. Ale vidím jenom to, jak se léta a léta utíral prach, jak se luxovalo, jak se celý život uklízelo, čumělo se na janžurku, na sanitku, na chalupáře, na hovory H. Místo, aby se aspoň trošku žilo. Moc hezky. Hrob jsem jí vykopal rovnou za naším barákem. A aby toho nebylo dost, tak jsem se tam potom chodil dívat. Ne, že bych chtěl, ale nemohl jsem jinak. Byl jsem bez sebe hrůzou, ale nakonec jsem tam pokaždý šel.
hrabal a hrabal, dokud jsem se nepřesvědčil, že tam to tělo pořád je. Ono se mi to vracelo tak často, že jsem si nakonec nebyl jistý, jestli jsem to fakt neudělal. No to slyším pěkný věc. Já jenom doufám, že to nebylo způsobený nějakým traumatem ve tvým dětství. Nebo jo? No to by mě teda upřímně mrzelo. No máma. A jaká je máma? Taká napetá, impulzívna, občas teda festrátná. A stále hovorí o sebe. Keď náhodou hovorí o někom inom, tak iba v tom zmysle, aký ten iný má ku nej vzťah. A jenom teda pohodičke ženská. Tak se nemusíš bývat, no. Já to už ťahám 25 rokov, takže fakt, že stačilo. Kam půjdeš? No veď právě sa mi teraz naskytla taká možnost prísť sem do Prahy. Co by ti na to řekli kluci z kapely? A to vůbec nemusíme riešiť, čo? Prídem, zahrám, odídem. Aj tak teraz veľa necvičíme. Bubeník aj so mnou sme začali študovať na fielde. Bože, ja som sa na to akosi vykašlal. Já si na svý dětství stěžovat nemůžu, to bylo v pořádku. On ten Pepča, co si ho matka vzala, nebyl tak špatný chlapek. Já ho neznal. Já akorát vím, že to byl komunista. Rozkoš číslo jedna. Kdy se ti chce dlouho srát a nemůžeš? A pak se vysereš. No nic. Vyložený křivák snad on nebyl. Ty mluvíš, jako bys ho neznal. Vy jste vedle sebe žili kolik? 15 let? Ale já nebyl schopný ho brát. On měl život přesně podle mustru, na všechno měl stejný kasárenský průpovídky. Jo. Rozkoš číslo dvě. Když nosíš celý den malý boty a večer se zvoješ. Yeah. A neuměl být nad věcí. Kulomet je jistota, ta. A mrtvý prtvý, ne? Mysleti znamená hovno věděti. On byl jak z budovatelského románu. Syn horníka a služky. Vesnická honorace. Kariéra v armádě, dovolená v Burgasu. Malej, skurvený bolševický život, který se podvědomě snažil skurvit všem ostatním okolo. Polovina jeho příbuzných měla teplej flek na ministerstvech, na hradě. Já vím. Občas mě i zamrzí, že jsem se k němu nechoval trochu líp. On musel mít s matkou peklo, poněvadž mu celý ty leta denně předhazovala, že je primitiv, což on byl. No ale ani on neměl zapotřebí nechat se ponižovat. Jeden lízák a pět housek. Musím tě snad aspoň před tím klukem. To nemyslíš vážně, ne? Lízáka mám ze všeho nejradši. Je to tak soudrozorčí? Ale ještě lepší než lízák je... cucák. Uvědomuješ si někdy, jak jsi primitivní? Uvědomuješ si, jak mi je? Když se všichni smějou a čekají ode mě, že se budu smát taky, když seš tak děsně vtipnej. Já se za tebe tak stydím. Myslíš, jaký seš komik? Jak ti jde každej na ruku? Přitom se ti všichni vysmívají, to už nevidíš. Co ty seš vůbec za člověka? Prostě. Laškavě nic neříkej, já už to znám nazpaměť. Dneska se mu vlastně ani nedivím, že od ní utek. On se na ní, myslím, ani nezlobil. On to prostě jenom nemohl vydržet. A možná, že byl i svině, já nevím. Já ho neznal. Teď já se na tvoji mámu taky nezlobil. Ona se akorát chtěla mít dobře. A když viděla, co to dělá kádrově, žít se synem fabrikanta, tak toho přehodnotila a vzala si komunistu.
Teď ona mi to tenkrát přímo řekla. Že nepůjde proti proudu. Ano co? Je to dávno. Je. Já bych počkal. Ty bys počkal. Ale na co mám čekat já? Co pak život je od toho, aby se furt na něco čekalo? Co ti sakra schází? Něco schází. Mně schází cokoliv. Tady se pořád šeptá, nebo se mluví o vlastivěrných krásách, nebo o politice. Co by tomu řekl Honza Masaryk? Televize se pustí akorát, když běží Zvoník od Matky Boží. A vtip tady nikdo neřekne. V obyčejný vtip. Ani ty kytky nikdo nezaleje, všechno je to tady suchý. Plně suchý. Tohle si stěžovala, že je to vlhko. Řekl jsi někdy někomu anekdotu? Pověz mi aspoň jednu jedinou. Stačí krátkou, třeba i blbou. Neřekneš. Kde jaký brabenec tě zajímá víc než já? Já tohle nevydržím. Honzi, co tady děláš, proč nespíš? A můžu spát. Teď nastydneš. Šupaj do postele. Ale šup, pojď, maminka tě přikryje. Jo, a co ten Pepča? Žije on ještě? Chceš podat ovladač? Ani ne. Slyšíš? Mě někdo volá. Já se jdu kouknout ven. Kdo by tě volal? Ráno tady zvonil Míťánek, zvonek funguje, tak by snad zazvonil, ne? Já si nemůžu pomoct, ale mě někdo volá. Já slyším Pepíku. Proč by tě kdo volal, to je nesmysl, seď. No ty to neslyšíš? Pepíku. No zase, Pepíku. Já se tam domrknout. Pepíku. A na co teda umřel? Rafla mu pumpa. Ty máš výrazy, co to znamená? Srdce. No, tak to je hezká smrt. Je. Takhle podobně skončil strejda Freddy, že jo? Brácha tvojí matky. To byl fajn člověk, toho jsem měl ze všech příbuzných nejradši. Pokaždé, když jsme k ním přijeli, tak oznámil ženským žedem na ryby. A my jsme pak chodili po kopřivnici, zvonili na různý jeho známy a chlastali s nima. A nad ránem jsme vždycky šli do kopců. To třeba i pršelo, ale my jsme šli. A on mi celou cestu dopodrobna vykládal, kterou zas kde a jak přefiknul. Nevážně? No to snad není pravda. Ty, Ivane, a nenudím tě? Ne. Kdybych tě nudil, tak ti to stejně musím vypovědět. Protože jsi jediný, komu to tady můžu říct. Jak ty to děláš? Teď se na sebe podívej. Víš, Ivane, já si dám cíl. Musí mě to zajímat. Příklad. Tuhle Majka říkala, že má ta mladá Škivarová 6 bradavek. Jo? 2 normální a pod nima 4 menší. Že ji viděla v sauně. No počkej, ta snad ještě chodí na základní školu. Ne, končí gympl. No. Půjčil jsem si houseboat. A víš, co jsem zjistil? Že má naprosto normální kozy. Až ti mě to rozčilo, jak si lidi vymýšlejí. No. Jenže pak, když jsem ti na ní ve vší slušnosti sáhl, tak jsem zjistil, že je má nádherný. Přesně jak ta její matka. Pro Krista pána. Jak ty to děláš? No, musíš mít radar. No, ten snad i mám. Jo? A kde? No tady. Tady? Tady musíš mít radar. To já se vždycky zeptám. Je to bezpečné? Má to smysl? Pak se mi tam udělá takový jako teplo a už vím, už mě nic nezastaví. No tak možná tam máš žaludeční vřed, nemáš? Ne, ne, uvy vředy. Já mám chuť do života. Jednou jsme byli v nějakým bytě, kde bylo plno ožralých lidí a byla tam taky jedna moc krásná ženská, která měla týden po svatbě. A byl tam i její muž a spousta příbuzných.
musíš aspoň půl hodiny zabavit. Chcete vidět, jak se vaří pravá Čína? Jasně! A budete to jíst? Jasně! A kde byl strejc? Já měl strach, aby si nevšimli, že je pryč i s nevěstou. Ale oni se jenom smáli a křičeli. Teda bylo to ofous. No, bylo. A za to ti chci právě poděkovat. Ale co by? To byla sranda. No, vy v tom parádním pokoji. Jak jste řvali a vyvadili, holka byla bez sebe strachy, aby tam někdo nevlít. Seš teda frajer. No, to nejsem. Ale jo, víš, jak to taky mohlo dopadnout? No jasně. Když ona z té hruzy, že nás tam někdo načapal, začala vyvádět takové věci, na které by se normálně slušná ženská jenom bála pomyslet. Kamaráde Ivane, to ti byl nejlepší pich mýho života. No a co jako? No, já se ti to člověče bojím úplně říct. A tak vypravuj. Hele, ona ti měla takový stisk. Tady mám ještě modřinu. To je jeli to, co? To ti byla taková nádhera. Kdyby se mi podařilo s ní ještě jen jedinkrát. Ne, to tě nesmí ani napadnout. A cože jste byli tak sticha? Vůbec jsme nebyli sticha. Vy jste řvali víc? Já nikdy nepřišel na to, jak to dělá. Od mládí plešatej, s předaženým nosem. A ty žensky na něho letěly tak strašně, že za ty roky stihnul postupně přeříznout snad celou kopřivnici. Trucinal, škoda. A on nějak na rybách i umřel, ne? Jo, on šel na ryby a už se nevrátil, taky srdce. On měl správně ležet ve špitále, místo toho šel na úhoře. Tak můžem se něčeho pýtat já teraz těba? Ako jste se spoznali s mojím fotrom? Jsme směli na zádech z Petřínský rozhledny. Na jeden zátah, ze zora až dolů, ani jednou si neodpočinul. A to jste se so dole nikoho nestretli? Tam jsou ty schody fezůzké. Všichni nám uhnuli. Krása. A nemám žádné další otázky. Na čo jste tam vlastně lězli? Právě, že už nevím, no. Budníček menší. Ano, dobře. No vidíš, já si byl vždycky jistý, že po smrti už nic není. Že ta energie, která je v člověku, se prostě odporoučí a dál slouží někde jinde. Ale v poslední době o tom začínám silně pochybovat a mám dojem, že něco ještě bude. Někdy mě až poleje pod hrůzou, když si představím, že by nebylo už nikdy nic. Že jo? No hold, blbnu. Já mám pár zážitků, který si neumím vysvětlit jinak, než že tam na té druhé straně fakt něco je. A co by tam prosím tě bylo? To nevím, možná nějaký přestupní turniket, ze kterého to ještě chvíli vysílá, než se to úplně odstěhuje pryč. No povídej, mě to zajímá. V den, kdy umřel děda, jsem se probudil s takovým těžko popsatelným pocitem. Otevřu oči, ležím a nemůžu se hnout. Jenom se klepu a mám dojem, jako by na mě spadla lavina. Honzi, já ti musím něco říct. Dneska ráno... Ale nedořekla to a utekla brečet do koupelny. Do dneška mi není jasný, co vlastně viděla.
A to jsem neměl ani tušení o tom, že dědu den předtím odvezla sanitka. On o tobě furt mluvil, každý den, celý ty roky. Kdo ví? On možná, když už to s ním končilo, tak na tebe myslel. Vy jste se měli rádi. To já si se svým otcem moc nerozuměl. Já vím. Mě srala ta jeho zásada, že peníze zmůžou všecko. Ivánku, no to je krása, ukáž. No, vidím, no. Bravo. Nemyslíš si, ale doufám, že plaveš líp než tvoje matka. Jednou si vyhrál. Co to znamená? Nic to neznamená. Nemůžeš plavat líp než tvoje matka. Tu učil plavat profesionál. A otec byl přesvědčený, že jedině tak se člověk naučí plavat. Že zadarmo se plavat nikdo nenaučí. On byl hold kapitalista. Typický, typický. Když jsem po něm chtěl nějakou hračku, ten mě hnal. Přitom měl na hračky fabriku. Já měl jenom takového plechového námořníka, co furt salutoval. Ten mě tak štval. Já chtěl pořádnou pušku, otec že ne. Tak já jsem si vyrobil dřevěnou. A pokaždý, když jsem s ní na někoho dospělého namířil, tak jsem si nahlas usral. Tak to já zaplať pán, bo měl hraček dost. Ty už zas jo. Já kvůli svýmu otci jsem měl odjakživa ideál, že peníze vůbec nejsou důležitý. A jestli je budu někdy mít, takže je hned rozfofruju a hotovo. No, ty jsi taky nikdy nic neušetřil, tak radši mlč. No a co ten tvůj další případ? Jaký? No ten tvůj život po životě. To je ten s tím uhořelým sousedem, jak mi prohořel dveřma rovnou do kuchyně. No to jsi vykládal, ale tomu nemůžu věřit. Ty jsi tenkrát bral nějaký drogy, nebral? Proč ty nemůžeš ty věci brát tak, jak je říkám? Protože tě znám. To se pak nemusíme o ničem bavit, když mi nevěříš. Ale věřím ti, jenom mě bolej nohy a dal bych si pivo. Sen s realitou ve skutečnosti prolíná mnohem víc, než by člověk chtěl. Kolik že mu teda je? 25. Ježišmarja, to už je velký kluk. Pojď sem, to tě krásně vyrovná. Chceš, aby jsme si lehli vedle sebe, co? Presně. Koukali spolu z okna. Presně. My dva. Presně. Co to děláš? Trášíme to štěklí. Cože tě to? Lechtá. To je beděr. No tak to teda beďar nie je. Tak to teda beďar. No to teda nie je, to už jsem mám 3 roky. Ty. Tak já jdu dělat kafe. Počuj. Já jsem asi něco posral, že? Ale ne, já jsem jenom zmatená. Jste si strašně podobný. Jsem to úplně vyhozená. Jako v čom? V tomhle. Ve všem. A vědě mezi námi 20 rokov. To dobře vím, no. Hele. Jak se jmenuje ta kapela, v který hraješ? Zasratý vesmír. Fakt. Uznávám, že zrovna já ti nemám co radit, ale zkus se aspoň jednou poučit z chyb druhých. Že je něco chyba, to člověk pochopí teprve, když ji udělá. No to asi jo.
Pravda je, že jsem se taky vždycky choval, jako by mi někdo koukal přes rameno. Jako kdybych sám o sobě psal nějakou blbou televizní inscenaci, tak aby tomu rozuměli i v domově důchodců. A mám pocit, že tímto způsobem jsem víceméně prosral život. A je možný ho neprosrat? No samozřejmě, že to není možný, ale je nutný se o to aspoň snažit. Počkejte, já jsem to asi nějak nepochopila. Mohl bys mi to říct ještě jednou? No, že jsem ho poprosil, či by mi nemohl požičat 300 tisíc. A ten byt tu v Prahe. Čo jsem hovoril o ty možnosti, že se mi naskytla. Kde by vzal 300 tisíc? To by povedal těž. No, tak jsme se na tom zasměli. Pozri, já nechcem, aby si myslela, že jsem to bol iba kvůli peniazom. Jasně. To chápu. No. Tak jsme se na tom zasměli. A já hovorím, mám tu tento model, tak jsme si trošku pofajčili a išli jsme se prejsť, no. Projít jste se šli. No. No a o co hovorí, že pojď so mnou do banky, já ti ukážem účet, nech mi jako uveríš, že tam nič nemám. A já jsem povedal, že to je úplně nezmysel, že na čo tam pojedeme, ale on ináč nedal, tak jsme tam šli. A ta ženská za tým okienkom hovorí, že máte na účte 300 tisíc za nějaké drobné. Aha. No. To byly peníze, na které jsme čekali skoro 4 roky. To mám mrzí. Já jsem se na druhý den hned vrátil, že mu ty peníze dám zpět. Lebo mi došlo, že potom už nebude mať z čoho. Ale on ich nechcel. Povedal, že som prvý, pre koho urobil niečo rozumné. Niečo rozumného. Asi som niečo pokazil. Mně nejde o ty peníze, chápeš to? A to je pravda, jo. To se fakt stalo. Minulý týden. Mně ve tvým věku ležel svět u nohou. Aha, jo. Ostatně si vzpomínám, že jako mladej si býval poměrně velký švihák a stejně ti to nebylo nic platný. Soudě podle těch ženskej, se kterýma si žil. Ale protože jsem v sobě nosil pekelnej zmatek. Teď mám ksicht jak opičí prdel, rantli pod očima, ale uvnitř jsem spokojený. Někdy dokonce i šťastný. Šťastný? A z čeho? Nebo proč? No právě, že úplně bez důvodu. Jak říkáš, protože už mi není ani 20, ani 30. A nemusím furt dokola dešifrovat ten nesrozumitelný bordel ve vztazích. A třeba teď seš šťastný? Teď? Když tady spolu takhle mluvíme, ani ne. No tak vidíš. To byl vtip. Když já chtěl vždycky Japonku. Co jsi chtěl? Japonku. Takovou malinkatou. S trošku křivejma nožičkama, s pěknou prdelkou. Když to mi nikdy nevyšlo. Hold, nemělo to být. A ty myslíš jako... Jako... Na co? Ty jsi měl zase Číňanku a promiň, o tu bych zase já tolik nestal. To byla nějaká tvoje známá, nebo co? Ne, to byla náhoda. No tak to mi vůbec není jasný, jak ty jsi náhodou přišel k nějaký Číňance. Mě na tom je mrzí jedna věc, jak ty si pořád vymýšlíš. Proč ty si musíš pořád vymýšlet? Ale já si, Hergot, nevymýšlím, to je tvůj problém, že mě pořád vidíš jako malýho parchanta. Vrápenic. Co? Co? Netopír. Jo. Víš čo? Už by som mal ísť. Seď? Kam bys chodil? Musíš přece písať ten grant. No, to musím.
To je fakt. Tak já jdem. A dík. A za co děkuješ? Pěkný den to byl, ne? No. Hezký den, no. A kam pojedeš? Domů. Domů kam? Do Martina. Teď. Na motorce. To co je na tom? Jsem zvyknutý. Nejezdi. Přespíš u nás. Určitě. Idem. Pustím tě Armageddon. Už jsem ho viděl nejméně 15krát. Máš všechno? Myslím, že hej. No, tak se to má čo nejlepší. Tak snad se nevidíme naposledy, ne? Ha. To si bude sažení. My se naopak vidíme prvýkrát. Normálně mi bude luto za tím tvojím IQ 124. Nedělej si iluze. Těch 124 znamenalo, že jsem úplná kráva. Nejsi. Jsi přece World Warrior. F4U5. Korzár. Najkrajší letadlo na světě. A přitom tatko tvrdil, že nikdy nějaký model nezlepil. Neslepil. To dostal od táty k narozeninám. Už dávno. Ha? Nádherné. Čtyři kanóny. Uvědomuješ si ty vůbec... situaciu? Či si uvědomujem? No... uvědomujem. Já možno nejsem až taký hajzlik, za jakého ma pokladáš. A... mě vlastně dost mrzí, čo sa stalo. Ale keby si sama spýtala, že či by som to chcel vziať späť, tak potom nechcel. A keby si sama spýtala, či by som to urobil znovu, měl bys být rozumný. Nemal. Ještě aspoň chvíľku. Tak bych měla být rozumná já. Nemala. Ještě aspoň chvíľku. Pojď sem. Chce se mi brečet. Dobře. Tak a já budem. Ty nemůžeš. Máš pod palcem zasranej vesmír. Musíš si zachovat tvář. To můžu jenom já. Ticho už, žádná sušenka nebude. Už se zlobím, hele. Na ženských je nejhorší a zároveň možná i nejlepší, že oni žádlej úplně na všecko. Oni si berou osobně i zatmění slunce, nebo když prší. No nic, to chtěl jsem se tě akorát ještě zeptat. Víš ty, proč tu vlastně žiješ? No, protože jsi mě vyrobil. No odpusť, to se holt stává. Ale proč žiješ celý život pořád v té Praze? Bojím se změnit svůj život horšímu. Praha je jediný místo, kde umím žít. A jak to víš, když to jinde neskusil? Mně bohatě stačí, když jsem někde 14 dní a úplně cítím, že bych stejně co ty zmagořil. Z té jednoznačnosti, z té vážnosti, s jakou se tam žije. Když jsi jednou Švec, nezbývá ti než držet lajnu a být na do smrti Švec. A co ti na tom vadí? No teď to je nuda, navlíknout se do jedné role a hrát jí do úplného rozpadu. Aha. Jdeš to tady? Tady se život odvíjí, jako by to byla komedie od Friče.
Nebo nějaký italský pornofilm. Atentát na Heidricha v podání dětskýho loutkovýho divadla. A to se ti jako líbí? No, to se mi líbí moc. A co se ti na tom líbí? Ty divadelní rozměry, ten malej prostor. To, jak tady má společensky blízko Mukl k ministrovi a naopak. To šmidrování, vaškování a lojzování. Všechny ty historky, jak někdo chodil na karty a na pivo s prezidentem. Tati, proč já jsem vlastně nemohl zůstat s tebou? Jak to myslíš? Ale nějak. Ne, počkej, co jako myslíš? Nic, zapomeň na to. Honzí, poslouchej. Kdybychom se teď odstěhovali, s kým bys chtěl radši zůstat? S tátou nebo s mámou? Mámou. Tím ses ale tenkrát dotkl ty mě. Já bych o tebe bejval star. Jak se tě mohlo dotknout rozhodnutí pětiletýho kluka? Ježišmarja, když jsem byl mladej, blbej. Všechno, co umíš, jsem tě stejně naučil já. Poslouchej, a ty si jako myslíš, že já ti nemám co vyčítat? Ale. Když přijdeš za pětiletým klukem a takhle se ho zeptáš. Já to tenkrát nepovažoval za šťastný nápad, ale to byl tvojí matky nápad. A já jí to mám do dneška za zlý. To nemusíš. Ona byla taková. Ale to mi nemusíš vysvětlovat, jaká byla. To vím já nejlíp. Ale řekni mi, proč teda? Protože jsi mě ten den poprvé seřezal. Co, já tebe? Jo, přesně. Lepil jsi mi sejbra. Ježišmarja, to si pamatuju naprosto přesně. To byl F-86 Sabre od Strady z Kanady. A ty jsi po mně úplně nesmyslně chtěla, abych ti na něj nalepil polský znaky. Přitom Sabre v Polsku nikdy nelítal. Jenomže já jsem je tam prostě chtěl. No a dál? Já to v sobě měl až do večera jako strašnou křivdu. Rozmazlený fracek, no. Pak jsem tě v rámci úplně jiný hry kousnul do prstu. Jo, jo. Ty jsi mě kous, až mi tekla krev. A to mě dost vylekalo. Proto jsi dostal. No promiň, mrzí mě to. Jenomže to byl taky ten důvod, proč jsem řekl, že chci být s mámou. Jo, tak. Chtěl jsem, aby se měl vztek. Jo. Mně nedocházelo, že to není jenom nějaká vaše hra. Ale to byla taková naše hra. Já tě chtěl uchránit života s tím jejím bolševikem. Nakonec se to dalo dobře přežít. Takže ty jsi to řekl jenom proto, aby ses mi pomstil za ty polský znaky. Jo. Sojka. A jdi ty, prosím tě. A jo, je to Sojka. Jak jsi to pozná? A myslíš, že bys mi ho mohl někdy ukázat? Když bude chtít. A proč by, prosím, tebe nechtěl? A proč ty bys ho chtěl vidět? No krucifix. Snad je to taky trochu můj vnuk. Mohl bych tě povozit na motorce, chceš? Ty seš ale cynický. Ale čo by som bol cynik? Ja som iba praktik. Tá brožúrka, čo mi požičal Foter, hovorí, že človek sa nemá trápiť viac, ako je v danej chvíli nevyhnutné. Co to máš vlastne za motorku? Totálne dielo. Taliansky custom vyladený. Mám ju akurát týždeň, tak som z toho úplne hotový. Šla by si? Ja som magor. Pozri, ja viem, mal som si kúpiť ten byt.
Já jsem aj chcel, ale... Kamoš sa zbavoval tohto žihadla tak za polku ceny, tak som prosto neodolal. Ja som hrozný debil. Dneska som to chcel akurát fotrovi vysvetliť, že na jeseň motorku predám a potom si kúpim ten byt. To iba na polku sezóny. To je všetko dohodnuté. A že musím trošku aj žiť. No, udial si radosť, no. Fakt si to myslíš? Jo. Teď už běž. Dej mi 2 minutky a přijdu. Hm? A počkej na mě, ale počkáš. Já bych se na teba čakal. No, jak dlouho? 3 roky. A proč jenom 3 roky? To už jdem na Island. Zarobit prachy, aby se mohl vrátit fotrovi, ne? Že mohla by si so mnou. Jdi už. Počkám. Běž. Ale pryč. Jestli pak poznáš, co to je za keř. A kdysi jsem tě to učil znát, ne? To poznáš podle listu. Co? No, že to poznáš podle listu. Ale co poznám podle listu? Ježiš. Co to je za keř, do kterého chčijem? Dříma, zámek Pamba, Klíma, Alvezura, usnula Alhambra, spí Estremadura. Krušina Olšová neboli psí jahoutka. Jo, tohle. A ta patří mezi řešetlákovity. Kůra se používá jako projímadlo. A projímadlo je moc důležitá věc. Takový senový lusky jsou pro mě nejdůležitější věci na světě. Nemáš tušení, co to je za štěstí, když se člověk důkladně vyprázdní. Přesně tohle mi říkávala moje matka, když jsem dřepil na nočníku. Co? Hončku, nespěchej, důkladně se vyprázdni. Jo, a myslím, že se mi to povedlo. Poslední dobou jsem vyprázdněnej dost. No jo. Ty zase mluvíš o duši, že jo? To ani ne. Ne, a o čem teda? O tom, jak je těžký být při věci. Myslet. Myslet? Neurony nejsou na furt. Ono stačí dát si 2-3 piva a hned vidíš, co to je za blamáž. Nervová soustava, to je největší šmejt. Myslet, prosím tě, nač potřebuješ myslet? Nestačí jen tak dumat? Dumat vůbec nepřestávám. Dumám a úplně cítím v kostech, jak se ze mě polehonku, pomalonku stává blbej a nudnej kokot. No tak nudnej, to bych neřekl, že bys byl. Spíš zbytečně vážnej. Vážné, já. Teď vtip si nikdy neřekl, co pamatuju. Vtipy rád nemám. Ale když já bych prostě chtěl, aby se směl konečně už taky trochu dobře. No, teď já se nemám zle. No to doufám, že nemáš. Když s sebou je to taky těžký. Ty jsi nikdy neuměl mít nikoho rád. Honzo. Honzi. On snad usnul. Slyš, a kde to vůbec jsme? Chytu si ho. No to je, já vím, kdo tam chytu si, ale... Ale kde? No, chytu si ho ulice, kousek od hlavní. A krcina, to já vím, že chytu si ho ulice, ale ve kterém jsme městě? Přece v Praze. Ježišmarja, v Praze. No jo, v Praze. No vidíš, já už jsem starý, dědek, já na to vždycky zapomenu. Chytu si ho, no, tak to vidíš, no. Japonku jsem neměl, to zkrátka nevyšlo. Tak to vidíš, to je takhle. Tohle. To nevadí. Tak půjdem? No půjdem, no. A nezlobíš se? Ne. A jsi aspoň trošku šťastný, víš, já bych chtěl, abys byl aspoň trošku šťastný.
A jo. No co jo? No, že jsem šťastný, Herr Gott Himmel. Ty jsi hlavně vzteklej. Víš po kom? A nepotřebuješ něco? Ne. Já všechno mám. Bude to do Šoleho 6. Víte, kde to je? Psuji. Na nic se mě neptej, proč tady sedím, nač tady sedím. Všichni jenom kecáte. Psuji. Kecáte, kecáte a to je všechno, co víte. Psuji, jdi do hajzlu. Jestli pak aspoň víš, jak se jmenuje ten strom, na kterém sedíš. Ne. A ty to víš? Ne. No tak vidíš. Pfuj, ser na mě a pokračuj, běž do prdele. Ahoj. Ahoj. Dáš si pivo? Dám si kafe. Jo. To bylo? Co bys řekla? Nějaký Drákula? Kuropír. Nazdár. Prosím tě, já ti volám jenom, že... Jo, jo, už jsem na cestě. Kam? No domů. Právě proto volám. No tak postav na kafe, za půl hodiny jsem tam. Když já bych právě potřebovala, aby už se nechodil. Cože? Čekala už jsem dost dlouho. Na co? Až přijdeš jednou včas. A kam mám teď jako jít? Nezlob se, ale... Ty tam někoho máš? Ne. A můžeš mi teda aspoň říct, kam mám podle tebe jít? Nezlob se, prosím tě, ale ti si kam chceš. Buď rozumnej. Buď aspoň jednou rozumnej. Můžeš mi říct aspoň jednu věc? Znám ho? Myslím, že ne. A už prosím tě nevolej. Aspoň dneska ne. Kde jsi, člověče? Dáš si ještě to kafe? Jo. S čím si ho dáš? S rumem. Konečně chlapský slovo.
Ahoj. Nazdar. Tak jdem. Tak co? Jak co? Jak co? Snažím se konverzovat. No to samozřejmě chápu, ale co chceš konkrétně slyšet? Jak se máš, nebo co je novýho? Jsme přece lidi. To bohužel jsme. Ale proč ty se vždycky tak hloupě ptáš? Prostě se s tebou snažím komunikovat. No a co chceš jako konkrétně vědět? Jak se mám, nebo co je novýho? Co je novýho? Prosím tebe, novýho není na světě nic. Už 2 miliardy let. Všechno jsou to jenom variace na téma uhlík, vodík, kyslík a dusík.